Dobré ráno, co to bude? Dobré, kafe. Prosím, 30. Děkuji. Dobré ráno, Janičko, kafe. Prosím, 30. Jo, díky. Děkuji. Čau, dej mi kafe. Tak prosím, 30. Napiš mi to, jo? No, já nenapíšu, mandlu nedávám. No já nemám. Já ti půjčím. Jo? No. Super. Dík. A co úrok? Jaký úrok?